Dnešní den je významný nejen pro samotné absolventy, ale i pro celou školu a představitele města. Proto chci v úvodu přivítat za město Třeboň pana inženýra Josefa Lindrocha, ředitele školy pana inženýra Kánického, třídní učitelku mladí paní magistru Milenu Těšitelovou a zastupujícího třídního učitele pana magistra Ivana Mondrku. Vážení, toto jsou absolventky a absolventi učebních oborů opravář zemědělských strojů, mechanik, opravář motorových vozidel a sklář, výrobce a zušachťovatel skla, kteří úspěšně složili závěrečné zkoušky. Na úvod dnešního slavnostního aktu prosím mě o několik slov pana ředitele školy inženýra Petra Kánického. Vážení rodiče, milí absolventi a vážení přítomní, dovolte, abych vás v tento slavnostní den co nejsrdečněji přivítal. Sešli jsme se zde, abychom důstojně zakončili tříleté studium našich absolventů v oborech opravář zemědělských strojů, mechanik, opravář motorových vozidel a sklář a zušachťovatel skla. Předáním vysvědčení o závěrečné zkoušce a výučních listů. Někteří absolventi si své úkoly plnili zodpovědně a bez větších potíží. Někteří si museli vyvinout větší úsilí a vyhládat potřebnou pro úspěšné zakončení závěrečnou zkouškou zvládli. Jsem přesvědčen, že je na místě poděkovat především svému pedagogickému oboru, ale i rodičům, kteří někdy s radostí jen s obavami sledovali výsledky svých dětí a byli jim oporou. Teprve čas ukáže, jak jsou jednotliví absolventi schopni aplikovat nabité znalosti a dovednosti v praktickém životě a zaměstnání. Věřím, že všichni najdou uplatnění na této práce a že se jim bude dařit nabité znalosti a dovednosti ukročit. Také doufám, že někteří budou úspěšně pokračovat ve studiu na nástavbovém oboru či oborech s maturitou a případně po tomto studiu i ve studiu na vyšších odborných školách či školách vysokých. Dovolte mi, abych všem našim absolventům popřál mnoho zdaru přistavu do života, při volbě zaměstnání a dále i hodně spokojenosti v osobním životě. Věřím, že většina z nich bude mít krásné vzpomínky na dobu studia na naší škole a že se k nám budou rádi vracet. Děkuji za pozornost. Nyní poprosím pár slov pana inženýra Josefa Lindrocha. Takže ještě jednou dobrý den, vážení rodiče, vážení představitelé školy, absolventky a absolventi. Já bych chtěl poděkovat za to, že mám tu možnost být přítomen v této vaší slavnostní chvíli. A chtěl bych vám říct pár slov. Každý, kdo nějakým způsobem ukončí dílčí část životní etapy, pro vás je to životní etapa, tak je na vrcholu svého blaha. Prosím, neberte to, že jste na vrcholu, berte to, že jste na začátku této životní etapy a jak tady již předeslal pan ředitel, zkuste se zamyslet nad tím, jestli byste si nemohli dál rozšířit své vědomosti, které jste doposud nabyli v rámci učení. Myslím, že někteří z vás určitě mají na to, aby své znalosti dál rozšiřovali. Ti, co budou do pracovního procesu, samozřejmě a i těm, kteří by případně si dál chtěli znalosti rozšiřovat. Těm bych vám chtěl popřát, abyste tu svoji práci, abyste to svoje další studium dělali s láskou, aby skutečně vás vaše práce uspokojovala, aby skutečně jste si mohli tou svojí prací
své životní potřeby uspokojovat, aby vás to dobře živilo a není nic horšího, než kdybyste svoji práci nedělali s oblibou. Chtěl bych vám i popřát to, abyste na město, pokud nejste místní, vzpomínali v dobrém. Myslím, že i na školu byste měli vzpomínat v dobrém a za město třeba bych si přál, abyste se do tohohle města vraceli vždy v tom dobrém a v dobrém na něj celý život vzpomínali. Určitě se mezi vámi vytvořili nějaká přátelská pouta. Myslím, že někteří kamarádi tady můžou zůstat i celoživotně a to je také jedna z těch dobrých pozitivních věcí, které vlastně toto učení a tato životní etapa sebou přináší. Takže chtěl bych vám ještě jednou do života popřát, aby opravdu jste využili těch schopností a těch vědomostí, které jste během učení nabyli a aby vás ta práce, kterou budete v životě dělat, ze všeho nejvíc bavila. Děkuji. Tak, dovolte mi, abych pozval prvního absolventa a to je Martin Balaj. Dalším absolventem je David Bár. Pozval Vojtěcha Hercega. Josef Juška. František Karles. Absolvent Jiří Kodera. Další absolvent Radek Kolář.
Dalším absolventem je Dominik Kubal. Dalším absolventem Zdeněk Růžička. Jiřího Smrtíku. Další absolvent Pavel Štěcha. Dalším absolventem je Marek Šumach. Posledním absolventem této třídy je Petr Voráček. Tak nyní bych pozval absolventy druhé třídy nebo druhého oboru a ten nechám doprovádět model. A prvním absolventem je Josef Bartušek. Tak, dalším absolventem je Michal Jí. Dalším absolventem je David Čukna. Dalším absolventem je Lukáš Garpopr. Dalším absolventem je Lukáš Marší.
se pozbyt náměstí. No a Sparta asi bude Bartoč. Absolventem je Tomáš Žuldověc. Naposledy světa pomohla. Přišel ten výběr na ne. Ale ten na dnu a pokud jsem stavil na rost, to bylo ještě lepší. To bylo to určitě do půl druhý. Přišel jsem dopoledne. Ne? Přišel jsem domů, bylo asi 11. Pavel Šíma. Pavel. Co s ním? Udělal jsem si testy akorát ve škole, potom den před zkouškama jsem si udělal asi 3 na internetu. Tady ne, ještě ráno před zkouškama. To nedělal, někde jsem dělal. Dalším absolventem je Petr Honzík. Posledním absolventem tohoto oboru je Pavel Zahradník. No a ještě tady máme pouze 2, ale to lepší absolventky oboru stáž výrobce a došlechtovatelstva, takže mi dovolte pozvat první absolventku a to je Nela Dílová. No a druhou absolventkou je Michaela.
těším se někdy s vámi v 3 hodiny na shledanou.